průběhu let 2019 až 2023 proběhl v 6 vybraných českých věznicích pilotní program Good Lives Model, který se zaměřuje na vězně odsouzené za násilnou trestnou činnost. Poslechněte si unikátní výpovědi přímých účastníků, ale i těch, kteří za projektem stáli a věří, že má takový program za ostnatými dráty českých věznic smysl. GLM alias Good Life Model, model dobrého života. Je to terapeutický program na částečnou změnu osobnosti, de facto transformace nebo přetransformování životních cílů vězně na ty, které přijdou po výkonu trestu, tak, aby již nepáchali tu svoji danou trestnou činnou toho násilného charakteru, pro které je ten program GLM určen. Prvotně jsem si přečet článek v Českém vězeňství, kdy vrchní psycholog pan doktor Jiříčka o tomto programu psal, protože spolupracujeme i v jiných projektech s neziskovou organizací Volonté, tak se o tom tam začalo špitat. No a byl jsem požádán k připomínkování různých návrhů, podnětů, jak zařídit terapeutické místnosti, rozpočty a tak dále. Takže takovýma různýma krokama jsem to bral jako výzvu a navíc, protože s tou organizací pracujeme, tak de facto máme rádi, když vězňům nabízíme další alternativy, protože ta nezisková organizace Volonté má to, co my, nebo to, co české věznictví trápí nejvíce, a to je ta ex post péče, to znamená v rámci výkonu trestu a po výkonu trestu. GLM od jiných terapeutických projektu se liší tím svojí hloubkou, protože většinou ty programy, které je panel Zuřivec, ty standardizované v českém vězeňství, jsou limitovaný nějakou časovou osou, když to tady ta časová osa není. Ta hloubka, oni jdou na nějaký stupeň a tam se zastaví. My jsme šli do té hloubky, do té osobnosti opravdu a jakoby na dno, aby jsme z nich vytáhli ty nové životní cíle a přetransformovali do těch nových. Jo? A další věc je, že ty standardizované programy končí někde, když to tady se přechází do té ex post péče, do té terciální péče, to znamená, že ten program trvá, i když skončí oficiálně ve věznici, tak po výkonu trestu s ním nadále pracují. Tam funguje to doprovázení, to zaměstnávání s ubytováním a tak dále. Tak v rámci covidu GLM bylo velmi těžké, protože takhle, my jsme v rámci covidu udrželi první kohortu v chodu, druhá kohorta, tam už byly restriktní opatření v rámci hygienických norem, to znamená, že krajská hygienická stanice nám určovala, to znamená neslučovat vězně, měli jsme zákaz vstupu externistů, nesměli jsme vězně slučovat mezi ubytovnama, jo, takže jsme je museli aktivizovat víc individuálním způsobem a pak jsme to zastavili na dobu určitou, jsme to zastavili celkově. GLM zde ve věznici probíhalo z 90% zde na terapeutické místnosti. Dle technického manuálu nebo překladu manuálu z německého jazyka bylo striktně dáno 10 hodin týdně, ale protože my jsme i ty vězně v rámci zařazení do skupiny, protože jsme měli dvě skupiny, to znamená intervenční a kontrolní skupinu po 12 vězních, tak vlastně my jsme měli i pracovně zařazené, takže po vzájemné dohodě s týmem a po dohodě s dalšíma funkcionáři věznice, aby jsme narušili pracovní zařazení, takže jsme to měli rozdělit na po 5 hodinách. Jo, aby jsme naplnili kvótu 10 hodin a splnili vlastně i požadavky, co nejmenší fluktuace na tom pracovišti, kde byly ty vězni zařazeni. Do projektu GLM jsme udělali přes vězeňský informační systém výběr, trošku s takovou složitým filtrem, který jsme si vyfiltrovali na základě těch kritérií a pak jsme je týmově obešli s tím, co ten program obsahuje, co nabízí, co očekáváme a co můžou očekávat od nás. Takže vlastně tímto jsme si je jakoby ten výběr dotvořili. Měli jsme třeba 28 lidí, kde potom jsme šli, kde jsme si je rozdělili do skupinek a každý ten človíček měl svoji skupinku, kterou si nebo ten terapeut měl každou skupinku, kde se seznámil s průběhem SARPA, s průběhem výkonu trestu a pak v globálu jako tým jsme posoudili ten úzký výběr do té intervenční skupiny a do té kontrolní. Předurčení byly na základě kritérií. Ta motivace potom vznikala později, kdy vlastně jsme s nimi mluvili, co
chtějí změnit, co chtějí změnit sami na sobě a co jim můžeme v tomto směru nabídnout v rámci tohoto výkonu trestu. Základní náplní terapii byly monologické přednesy o tématech, dialogy na to navazující, písemné práce nebo zpracovávání daných témat, vyjádření pomocí zobrazení vlastních kreseb, vyjádření v rámci dialogických hovorů o vlastních pocitech, rozbor trestných činností jednotlivý, skupinové ovlivňování, to znamená, že vlastně jeden vyslovil názor a ostatní skupina se k tomu připojila nebo ho rozporovala nebo ho doplňovala. Rozdíly mezi vězni v rámci GLM vždycky jsou a budou, protože každý vězení je samostatná persona, včetně osobnosti a tak dále. A terapeut jako takovej, a vždycky nebyl na to sám, protože jsme pracovali v týmu, je sjednocoval, posuzoval tu personu každou zvlášť, nikoho jsme nemohli zatracovat ani vyzdvihovat a prostě jsme upevňovali v rámci tohle projektu jako jednu komunitu. V rámci GLM docházelo ke změnám v rámci postojů k výkonu trestu, postojů vlastních v rámci životních cílů, vyhodnocování a zpětného náhledu na tu trestnou činnost. Proč k tomu došlo? Proč k tomu nemuselo dojít? A jestli se to bude opakovat i v návaznosti v budoucnu? V rámci GLM osvojení kompetencí určitě dochází v průběhu. Jeden vězeň vlastně na základě, to bylo asi po třetině programu, kdy už jsme pracovali s tím násilím jako fyzickým, se dostal do kritické situace na oddíle a místo, aby útok opětoval, tak si to vyhodnotil tím, že to není správný, nebo si uvědomil i ty následky, které budou následovat. Otočil se, otevřel se tady ve skupině i s naším vědomím, posouzení a skupina to vyhodnotila, že to byl to nejlepší krok, který v ten den, ten čas a dobu mohl udělat, že se otočil a hrdě odešel z té situace. Že to nebyl to projev slabosti. Náročné situace o vyprávění o svém životě pro typický násilníky ani ne, ale pouze pro jednoho vězně, který měl takzvané domácí násilí, násilí na manželce. Ten prostě, ten blok tam měl a trvalo strašně dlouho, než jsme ho dokázali odblokovat, aby o tom dokázal pohovořit, aniž by prostě nám ty informace zkresloval. My si samozřejmě ty informace získáme z osobního spisu i z toho komplexního posouzení, které máme k dispozici, takže my to jenom srovnáváme, protože známe realitu a teď on se k nám v té realitě musí přiblížit. A tenhle ten vězeň, ale i v těch minulých, když měli násilí domácí, takzvané násilí na těch rodinných příslušnicích, ať to byla babička, ať to byla manželka, tak tu tendenci zkreslovat mají. Bagatelizovat a prostě neotvírat se. Jo, a to už je potom na tom týmu, na tom terapeutickém, na té dvojce, plus na té skupině, aby to prostě bylo bráno v potaz jako o standardní násilí. Jo, aby se nevymezovali někdo do plusu nebo do minusu. Nejsilnější příběh v rámci GLM byla první skupina. To byl mladý vězeň do 26 let, říká se jim mladý dospělý, takzvaně, kterého jsme tam zařadili, nejdřív nechtěl, pak si to teda rozmyslel. A jeho trestná činnost byla velmi zvláštní, kdy vlastně napadl přítelkyni šroubovákem zabalený v igelice. Samozřejmě tento mladý člověk byl docela zatvrzelý, zkoušeli jsme to skupinově a pak nám začal i tu skupinu narušovat. A mě tenkrát nenapadlo nic jiného, než ho teda skupina definitivně vyloučila, že jsem si nastudoval jeho spis, zobecnil jsem ho a zahráli jsme si hru, rozdělili jsme role, že jeden vězeň byl soudce, druhý vězeň byl matka, třetí otec a ostatní byli jakoby přísedící z lidu. A teď vlastně jsem odvyprávěl příběh o tom vězni, nebyl jmenovaný, trošku jsem poupravil data a trestnou činnost jsem trochu zlehčil. A teď se tomu každej ten jednotlivý vyjadřoval, jako jestli ten soudce by mu dal ještě šanci. Jo? Do toho života, jestli by ho podmíněně propustil, jak se na to vidí, jo, protože jsme tady měli člověka, který byl 60 letý, tak to byl hrál otce, aby vyjádřil,
ten vztah k tomu synovi, jaký, jestli tam bude přerod, jak to vidí on a tak dále. Takže takhle to byl dost silný emotivní, protože ten vězeň se poznal a nevydržel to. Utek. Už se nikdy nevrátil. Jako do trestu se vrátil, ale do skupiny už, ani skupina ho už potom nechtěla. Dostali jsme se do situace, kdy jsme začínali jako tým v pěti a pak jsme skončili ve třech. Mluvili jsme o tom, zda ukončit nebo to, nebo přerušit, ale nikdo se nestotožnil s tím, že bychom tento projekt nedotáhli do konce. Byť za cenu časových náročností osobních obětí, protože přeci jenom všichni máme rodiny a teď jsme trávili, díky tomu jsme byli ve třech daleko více času, zvlášť o sobotách, nedělích, ale tenhle termín nepadl. Věděli jsme, do čeho jdeme, s tím, že to dokončíme. Nikdo nepředpokládal, že tým se zúží z pěti na tři, že to fakt budeme ve třech dotahovat do konce, ale nepadlo to ani z jedné z těch tří, z jedné strany, že bychom to ukončili. Ba naopak, že jsme se semkli a že to dotáhneme do konce, tak, jak se to dodělat mělo. A dotáhli jsme to. Pak jsme teprve padli na hubu. Zpětné vazby byly samozřejmě, že se snažili, protože my jsme ty vězni vraceli zpátky na oddíly, vždycky po té terapii. A ty výkyvy tam byly, oni to říkali, že kam chodíte, proč tam chodíte, já bych se na to vyprt a tak dále. Oni upanovali, že je to něco nového, nové informace, nové poznatky sami o sobě, jo? Že jsou schopni něco konečně detekovat, to lepší, protože tak v tomhle rozsahu to nikdy nezažili. Jo? A vlastně tady ve věznici Kinchberg terapeutický program jako takovej na této bázi a úrovni nikdy nebyl. V rámci projektu GLM, aby byl zpracovaný nebo stanovený, ustanovený specializovaný oddíl, za mě rozhodně ano. Ono to má i ten přesah. Pokud bychom měli samostatný oddíl, kde bychom samozřejmě zápolili s kapacitou, tak ten projekt, po novým vlastně ten GLM, ten projekt má trvat rok. Když si vezmeme, že v průměru násilná trestná činnost je od 3 do 5 let, v průměru dejme tomu 4, tak kdy zařadit toho vězně do toho programu, aby pro nás byl přínosem, aby to bylo přínosem i pro něho, kde je ten přesah, kdy ho vrátíme. Vrátit ho zpátky do standardu po tom projektu a nepracovat s ním, to je o ničem de facto. Vrátit ho zpátky do toho oddělení, kde ten program působí, být třeba na jinou skupinu, ale ta provázanost, aby ty aktivity potom mohly se napojovat, pracovní zařazení, volnočasové aktivity, jo? Že se může ta komunita jako taková, dejme tomu těch 50 vězňů, kteří by tam byli na tom specializovaném oddělení, mohli prolínat, ovlivňovat. Aby jsme i tu péči ještě v rámci toho věznění mohli využít na těch 100% a potom je předávat do té terciální péče. Pokud já toho člověka tady s ním rok budu pracovat a dám ho zpátky do standardu, tak to skončí tak, jak to skončí. Oni se zase zahradí zpátky do té své komunity a pojedou tu linii té komunity. Ne tu vlastní individuální, kterou se tady naučili nebo kterou by chtěli, ale to prostředí, to vox populi hlas lidu je zase stáhne zpátky. To, jak vnímají dozorci či vychovatele, účastníky, vězně, tam to je vcelku jasný, zaměstnance, tam to bylo horší. Protože samozřejmě my jsme po dozorcích chtěli nějaké předvádění, navádění, jo, ono se jim to časově, ten časově, náš harmonogram časového rozvrhu je strašně napjatý a teď ještě do toho pasovat terapie a takové věci, není to jednoduchý. Samozřejmě dokázali jsme najít vždycky kompromis, aby jsme byli uspokojení. Co se týká vychovatelů, tak já tady měl zapojenou vlastní vychovatelku, tak to hodnotí přínosně s ostatníma kolegama. Já zase tolik nepřijdu do styku, protože vlastně my máme ubytovnu, kde je úplně někde jinde a my jsme tam v tom nejmenším personálním počtu. Ale ty ostatní, s kterými se stýkávám, věděli, že, co děláme, proč to děláme, takže měli pro to pochopení. Zpětná vazba v rámci terciální nebo ex post péče dostáváme ze strany volonté, vždycky zhruba jednou za půl roku. Jo, v té první kohorty, ještě když byl DP War, tak doprovázení fungovalo.
převezli, pracovali na startovacích pozicích v automobilce Mladé Boleslavi. Dostali jsme zpětné vazby v tom smyslu, že někteří tam zůstali, někteří neprošli ani na to testované místo, to základní místo, nebo tu startovací pozici, nebo dělali neplechu na ubytovně, že je potom vyřazovali, jo, takže dostáváme. Moje osobní účast programu GLM je to zvláštní, ale i ty dopady máme sami na sebe, protože o něčem přednášíme, používáme i reálné příběhy, byť si je musíme, ta odborná empatie tam musí být v určitý skupině, přednášíme vlastní příběhy, které samozřejmě nemůžou být tak dopodrobna řečeny a má to dopad. I já jsem se musel změnit ve svých projevech, ve svých intonacích a tak dále, ale má to i přesah do mýho rodinného života. Jak jsem se připravoval, tak vlastně, co se týká terapie jako takové, už jsem tím procházel v minulosti, včetně odborných seminářů a účastním u různých paní doktorek a včetně praxe, tak pro mě to nebylo takovým novum, jo. A když jsem to spojil s manuálem, tak vlastně potom jsme přemýšleli, jakým způsobem dál, takže jsme používali, co jsme k dispozici měli, audiovizuální prostředky, kreslení, všechno možné. Takže pro mě to nebyl takový novum, spíš jsem musel se svýma kolegama, protože ty s tím praxi neměli, no a dostali jsme se do toho všichni společně. Úskalí je, že jsme museli diagnostikovat. Diagnostikovat standardizovanýma programama nebo psychologickýma testama a ten program jeden měl, nebo ten test měl 567 otázek. To je práce 4 až 5 hodin pro toho vězně, ale i pro normálního laika. Takže my jsme takzvaně museli testovat a testovali jsme třikrát. To znamená i třema různýma sadama psychologických testů na začátku a i na konci. Aby tam bylo vidět ta osobnost, ty ukazatele, ty škály a ukazatele. Pak byla časová náročnost. První běh nebo první kohorta byla 6 měsíců. To byl opravdu běh na rychlo. Ta druhá kohorta už byla nastavená na 9 měsíců, včetně té třetí. My jsme měli už ten tým, už jsme věděli, i nás to osobnostně mění, i ty vězně, věděli jsme, že už to můžeme rozprostřít do dalšího časového úseku, že vlastně nemusíme věci dělat třeba jenom podle manuálu a můžeme jít pod ten povrch manuálu nebo pod to téma. Jo? Prostě jak tomu říkáme, nebo říkají to v odborných kruzích, loupání cibule po vrstvách. Pro vězně to bylo negativní úskalí, že to je moc dlouhý, jo? Ale zase na druhou stranu potom docházelo k situacím, kdy to chtěli prodloužit. Když chtěli i na ten standardní rámec té terapie, aby jsme pokračovali, což jsme pokračovali, protože proto jsme chodili i ty neděle navíc. Pro terapeuty časová náročnost, no a asi i ta doba. Ale terapeutický program není jenom na rok, na dva, ale někdy na 3, na 4, na 5 let. Že? To je otázka individuální a ty Němci to tak mají nastavený, že toho člověka s tou násilnou činností ho mají po celou dobu toho výkonu trestu. Zda umí projekt GLM zaradit člověka zpátky do společnosti? Za mě jako osobu, za fyzickou osobu, terapeuta, ano. Ale má to jeden jediný háček. Ten člověk musí chtít. Jsem hrdý na své lidi, byť jsme začínali ve větším a zúžilo se to, nikdy jsme si neřekli ne, dokázali jsme se pohádat o princip věci a že jsme to úspěšně proti všem, proti proudu, jak tomu říkám s láskou, jsme to dali dohromady a dokázali jsme se dopracovat tam, kam jsme se dopracovali.